Dámy a pánové, je to teda, hele, napsal jako díky moc za komentáře, jsem ani dokonce nečekal, že tam bude nějaký komentář, jo, takže jsem dokonce myslel, že tam ani jeden nebude, jo, takže jakože fakt jsem šťastný, že jste tam dali ten, fakt jako jsem šťastný, že jste to tam dali, jo, prostě, takže jako nečekal jsem ani, že to bude mít tolik zhlédnutí, to první video, čekal jsem o hodně míň, no, ale my tady máme, jakože kámo, je to mega vtipný, jak jsi to pojmenoval, jakože je to mega dobrý. Takže jdeme si to zahrát. Jo, já jsem si to jakože zkoušel, že si říkal, co to bude zač, ne? A ono je to jakoby clubstep a jakoby hodně těžký clubstep mi to přijde, že to je, protože jakoby tady je ta waveka, že jo? A to je jako absolutně novinka. To je jako sorry, ale to já si jako na 100 nedám. Jakože je to na mě až moc těžký tady ten level. Neříkám jako, že bych byl nějaký špatný, jo. Já fakt nejsem špatný, jo. No to možná tak vypadá, ale já fakt nejsem takový jakože špatný. Jo, takže já fakt nejsem takový špatný, jo. To, když to pak vystřínu, ale já fakt jako nejsem takový špatný, jo. Jakože můžu ukázat moje levely, nevím, proč mi to neukazuje, jo. Pak jsem se tady ještě nachystal další 2. A jako já fakt nemám jakože nějak málo, na dash mám 74, ok. Na finger dash 80 a počkat, ukážu vám atempy, jo. Takže jakoby dash 105, kámo finger dash 15, geometry dominator 2 atempy, jakože ok, hrál jsem to i tam na tom, toto mám teda na 100 v lightu, toto mám taky na 100, toto mám 48 asi, to mám taky na 100, toto mám na 100 a Clutterfunk mám taky na 100, jinak tady ty další levely jsem už neskoušel, ty už nemám na 100. Tady machine mám na 91% lightu, jinak tady to mám všechno na 100 a i jumper. No ale my se pojďme vrhnout na ty levely, co jsem si tady nachystal. Tak jo, hele, jako první level, co jsem si tady nachystal, tak je tady ten Phantom. Jo, nachystal jsem si to, protože už jste mě další neposlali, jako fakt děkuju. Nečekal jsem ani, že mě tolik pošlete, ale jdeme si to vyzkoušet, ukáž, ok. Jakože je to, jo, nemělo by to nic, ok. Kámo, jakože... O ne. Ok. Nevadí. Zkusíme to ještě tady pušnout nějak. Že fakt nechci, abyste mi se tady nudili, že jo. Hop. Ok, UFO. Počkej, co mám brát? A jo, takhle, jo, chápu. Ok, nice. Už jsem byl malé mrtvej, dobrý. To je coin. Nice, to je další coin. Nevadí, jeden jsem misnul. Ok, dobrý, to jak jsem zafajoval, kámo. To jsem vůbec nečekal. Ukaž. Phantom, ok, nice. O ne. Ok, hele. No, je to teda to můžete si to vyhledat, pokud se vám ten level líbil, no a já se tam vrhnu do další level. No, a jako další level tady máme flapy, nebo hexagon, nevím jak se to čte, to flapy, nebo nevím jak se to čte. No teda 57 stahování, ok, je to hodně podobný jak hexagon Force, co? Ne, že bych se sem někdy dostal, ale jakoby znám to, protože vlastně já jsem hrál Hexagon Force docela často a jakoby dal jsem hrozně krát jsem na tom pušoval jakoby, ne Clutterfunk, ježiši, Practic Mode, jo, a já jsem to fakt chtěl pušnout, ten může mi to vůbec nejde, ten Hexagon Force. No, dobrý, nice, kam, jakož dám tomu na levu poslední pokus, protože tohle fakt jako, když to zkouším na několikáty, mě to jako fakt vůbec nejde tady ten level. Já nevím, jakože já nejsem fakt tak špatný, ale prostě jakože fakt mi tohle nejde, jo. Nice, ok. Já třeba tady ty, no jasně. Já třeba tady ty levely jsem nikdy moc jako jakože úplně mě nešly, jo, moc. Takže můžete se ho zkusit, jmenuje se takhle, jako tady máte napsaný, jo, takže se klidně to může zkusit dál, jo. Hele, a v příštím videu si vyzkoušíme Troll dnes, hele, o to jsem vám chtěl říct, že v příštím videu samozřejmě na Practic Mod, protože pochybuju, že toho moc jako úplně nedám na první pokus, jakoby na, prostě tady na, jako normální mod, takže v příštím videu si vyzkoušíme ten právě Practic Mod na tom Troll Madnessu a vyzkoušíme to, hele, takže budu se těšit, možná zítra vyjde video, jo? Nebo jakoby myslím prostě, dneska to točím v pondělí, jo. A teďka vlastně teda
budu... Vlastně takže asi v úterý, jakože zítra, tak vyjde asi další video, nevím. Ještě se jistý, ale asi možná to tak udělám, takže tady z toho Troll Madnessu to bude další prostě video. A pokud jakoby byste měli nějaký level, který byste chtěli, abyste si vyzkoušel, nebo byste nějaký měli vytvořený a chtěli byste, aby jsem si ho zahrál, tak si ho klidně zahraju, hele, neváhejte a napište to IDčko do těch komentářů, já budu jenom rád. A to by bylo teda z dnešního videa všechno a že zatím zdarec.